Dámy a pánové, vítejte u další epizody ze hry LA Noire. V minulé epizodě jsme konečně povýšili a dostali jsme se trošku blíže k hollywoodský smetánce. Jsme konečně detektivem vražd. Tož z moc lidba asi nepokecáme, ale každopádně jdeme na to, jdeme řešit naši první vraždu, takže se připravte, tohle možná bude trošku víc krvavý, než jak to bylo doteďka. Tak jo, jdeme do hry. All right, gentlemen, take your seats. Let's get this over before lunch. Floyd Rose at the homicide squad has decided to take early retirement. We will all miss Floyd and the steely edge he brought to his police work. The department has arranged a wee drink at the Galway Arms to quench the mighty thirst a man gets from 25 years of police work. Floyd's departure leaves a place at the top table, and the chief has seen fit to promote Cole Phelps from burglary to the homicide desk. Stand up, Phelps. Take a chair. You're in the major leagues now, Sonny. Rusty Galloway, a fine lawman of the old school, will be taking you under his wing. Your first case is the murder of a woman, found last night and bearing all the signs of the werewolf. Get out to the scene, lads. Takže konečně jsme povýšili, ale vypadá to, že náš nový kolega není vůbec šťastný, že je náš kolega. To je jedno, máme podezřelýho z vraždy, máme zavražděnou oběť, takže jedeme samozřejmě na místo činu. Tak nějak nám jako odfrknul rychle adresu, akorát kam teda jedeme. A jinak už s náma zase nemluví. Radši budeš řídit ty, dobrá. Zároveň, jak můžete vidět, máme vlastně nový oblek. Tenhle ten oblek je pravděpodobně pro nás na oddělení vražd. Když my se podíváme samozřejmě tady do obleku, tak si můžeme klidně i změnit nějaký oblek. Máme teďko meč spravedlnosti, zlatý hoch, sunset strip. Oj, ale to nevypadá špatně, ta kravata, podívej na ní, na komedianta. A tohle z toho to je ještě lepší. Broderick a ostrostřelec. A já myslím, že si ale necháme si ten oblek, který teďko máme, který nám přiřadila jakoby hra. No a jdeme rovnou tady do auta. A jdeme na místo činu, kde ještě než tak uděláme, tak se samozřejmě podíváme na mapu. A nemáme tady pouliční zločin. To znamená, že pojedeme teďko na místo činu přímo sem a cesta by měla být docela jednoduchá. Takže Phelps, rychle do auta, musím řídit já, i když to podržím. Ne, budeš řídit ty, kamaráde. Pojedeme na místo činu. Nasadí tam výborně a bude řídit náš nový kolega. Kde uvidíme teda, jestli tam bude nějaká konverzace mezi nima. What happened to Rose? Parker wants the chief's job. Word is it's either going to be him or Thad Green. So they're both clearing the decks. So where does that leave you, Galloway? Leaves me saddled with a chump like you, Phelps. I didn't ask for you and I don't want you, so keep it to yourself. See if you can learn something about seeing how a real cop operates. What did he mean by the werewolf? Medallion. The Daily News came out calling him the werewolf killer. The Examiner came up with the Black Dahlia. We any closer to catching him? Not a chance. 6 months and hundreds of guys running down leads and we got nothing. You don't think this has anything to do with it? No, I don't. 90% of murders are domestic, Phelps. Some guy gets into a beef with his wife, he takes it too far. This will be the same. But cutting someone in half and leaving them off the sidewalk, that's a one-off. Why so many women this year? Because of the war. You should know that. Guy gets to kill people every day in combat. Comes home, he's expected to take lip from his wife. What do you think's gonna happen? It's that simple. Like I said, most of the time it is. How about a scoop for the Examiner, Galloway? You could use some good press. Another tramp, another message. Is the werewolf back in business, boys? Do you have a mother, asshole? A sister?
How about showing some respect for this poor woman? Let us do our job, and Detective Galloway will give you a statement later. He's good, Rusty. He even sounds genuine. That's Phelps, guys. The war hero. Defending the honor of murdered humps. You're used to it, Phelps. Moving along, guys. You got your pictures, you got your headlines. Now scram. Patrolman, this your beat? Yes, sir. Well, part of it. Kids park here, they use it like a lover's lane. It's a working neighborhood. Some trouble, but nothing like this. It's known locally as the Moors. You were first on the scene? Yes, detective. No one's disturbed the body? No, sir. We cleared out them vulture reporters so Pinker and the coroner could work. They're waiting to talk to you. Go house to house and see what you come up with. Tak to je pěkný začátek. Vražda, novinářský krysy, kolega, který mě nazývá troubou. To nezačíná zrovna dobře na našem oddělení. Kamaráde, jdeme teda vyšetřit tuhle vraždu. Samozřejmě, jako vždycky, napřed projdeme tady v okolí a zjistíme tak nějak, co se tady stalo, a pak se teprve vrhneme na objekt. Tak, můžeme si promluvit s koronerem, což uděláme možná hned. Carruthers. Phelps, you make homicide? Looks like it. Galloway has been making me feel welcome. I bet he has. Has the scene been secured? Patrolman Houlihan saw to it. The victim's personal effects are still where they fell. Takže výborně, osobní věci tady pořád zůstaly tam, kam padly. A jdeme se teda podívat do tohohle z toho, nějaká kabelka a hřeben to vypadá. Hřeben asi tady nebude teda nic, to je jasný, zbytečnost. Necháme to bejt a jdeme se podívat do kabelky, co tam máme. The victim's bag? Takže tahle vražda vypadá, že teda nesouvisí s vlkodlakem. Vlkodlak, co mi to přijde teda, tak... Ukáž. Looks brand new. Can't be the one used on the body. OK. Vlkodlak teda pravděpodobně, když někoho zabil, tak ještě tak nějak rozporcoval ty oběti, což tohle to nevypadá, že by byl případ. Máme tu teda místo Ačko, máme tady Bčko, důkaz nějaký. Looks like some kind of puzzle or parlor game. Máme tady puzzle, jo. Můžeme to blíže prozkoumat. A OK. Jdeme to otevřít. Tak pojď. Bamba Club. Pěkný zapalovač. Já myslím, že tady to je dobrý, pokud se snažíte odnaučit kouřit. Než to otevřete, tak vás přejde chuť. Takže výborně. Máme další místo teda, kam se asi pojedeme podívat. Jestli nikdo neznal tuhle oběť a takovýhle věci. Co je tohle, co tady na zemi? A tady není nic. Tak jo, jdeme se mrknout na objekt. Cause of death? Could be the head injuries. She has been badly stomped. The cuts look superficial. I'll know for sure in an hour. What about this wound on the finger? Something removed. A ring, most likely. I assume it was taken post-mortem. Takže máme tady chybějící prstínek. Třeba se nám poštěstí a nikde ho najdeme. Jdi pryč. BDTE. OK. A zranění hlavy. Vypadá, že tupým předmětem. What caused the blunt force injury to the face? Could be anything from a baseball bat to a lug wrench. I'll have more details after the autopsy. What does the writing on the victim mean? BD, Black Dahlia, Hex. Your guess is as good as mine. Could be something to it, or it could be the killer's trying to throw you off the scent. Either way, I'll run tests on the lipstick. Any idea of the time of death? From the temperature, I'd say after midnight. I'll confirm with you later. A s tím, že tady máme, máme tady Cčko, ještě stopu, což je doopravdy stopa. What can you tell me about the shoe prints? Men's size 8s. Pinker lifted impressions for me to compare back at the lab. Vypadá to, že vrah měl boty velikosti 8. Tak jo, takže jeden do klubu Bamba. A necháme řídit zase našeho kolegu, aby nás odvez. The werewolf? For my money, a copycat. We can't rule it out. We need to work the evidence. You'd love that, wouldn't you? Big head to hang on your wall. Caller of the decade. You've been working evidence on BD case for 6 months and got nicks. There's a difference, Rusty. Oh, yeah? I just started working it today. Okay, oddshot. What's more likely? The werewolf comes back around, leaving us a note on a corpse? He clearly has a thing for power. Power over women. Why not power over the police department as well? Let me finish, Phelps. A guy opens his mouth again after 6 months of stoom.
or some opportunist who's been reading about the BD figures he'll rip off the MO and get himself a freebie. That's not totally fantastical. You know, the Examiner and the Daily News might be good at coming up with monikers, but they're terrible for police work. There's a reason we didn't get the son of a bitch after the short murder was them, locusts. Where do you think the werewolf killer is now? Dead by his own hand, stationed somewhere else with the armed forces. San Quentin, another town, another country, who knows? So, Phelps, I understand you want to turn this into a big case, but it doesn't work like that, all right? A case will come and find you. You can't make it something it ain't, understand? So you don't think the werewolf has continued to operate in the Los Angeles area? No chance. We would have found it. Vypadá to, že když necháme řídit našeho kolegu, takže on si rád vždycky zacouvá na té silnici. Každopádně my teda říkáme, jasně musíme pracovat na důkazech, pořád to nevylučuje, že to není vlkodlak a náš kolega teda tomu absolutně nevěří, že by to byl známý vlkodlak. Gentlemen, what can I get you? Phelps and Galloway, LAPD. Were you working here last night? Yes. How can I help, officer? You can start with your name. Garrett Mason. You're the regular bartender on nights? I'm a temporary barman. I work for an agency. I fill in at bars across town. Do you remember a woman who came in here last night? 5'7", about 110 pounds, blonde hair, about 40 years of age. You mean Celine Henry? Yes. Do you know anything about her? I don't. But the owner, Mr. McCall, serves her most nights. Would you like to speak to him? I would. He sits at the back of the club. Wears a hibiscus. You can't miss him. Is there anything else? Fire away, Phelps. I'll stay here. I'm a little parched. Pour me 3 fingers of rye. Výborně, kolega se bude nalejvat. Jdeme to vyšetřit. Podíváme se, jestli tady okolo nevidíme někde třeba noviny. Což tady nevidím. Hele, dolary. Ber to, kamaráde. Nejde to. No a jdeme najít tady pána s Ibiškem. Detective Phelps, LAPD. We're investigating the murder of Celine Henry. Do you know her? Celine? Oh, Christ. Sure I know her. She and I and Jacob, her husband, we go way back. She was here last night? Sure, she's a regular. Celine was a lovely woman. Was Mrs. Henry here with anyone last night? Not at first. Celine already had quite a head start. But she attracted attention? Certainly. A few gentlemen became very enamored with her and her stories. One guy in particular. Tady v tom mu dáme za pravdu a doufejme, že nám řekne ale více detailů. You know him? No. He's been in a couple of times. Did they leave together? Yes. At around 11. If it helps, I made the guy's license plate. I got a call back for that Universal Tourist line. Where's that goddamn plate? I think this could be a great help, sir. Thank you. Tak výborně, buď to máme nový důkaz, anebo se to na nikoho snaží hodit. Každopádně budeme si muset zavolat na centrálu, aby jsme zjistili adresu majitele vozidla. A pokusíme se zeptat ohledně toho prstenu. Mrs. Henry appeared to be missing a ring, torn from her finger, but not her wedding finger. Celine always wore a red garnet ring on the large side. Larger than life, like Celine herself. Did she have it a long time? Sure. Since way back in her flying days. Did her husband buy it for her? No, it was before Jacob. Nám určitě něco zatajuje, dáme pochyby. I think you know where the ring came from, and I think you're gonna tell me. Okay, I bought it years ago. I carried a torch for Celine in those days. Guess I always have. Her old man never knew about it. Tak se nám povede i třetí otázka, dobře. Každopádně holka teda byla letkyně, nádhera. You know the husband? Sure I know Jacob. He was in the Corps. He met Celine on a furlough and married her when the war was finished. He put up with a load of shit.
Do you think he killed his wife? No. No, not in my opinion. Tady v tom bych mu dal asi za pravdu. Was he ever violent To with bylo her? špatný. Celine came in here last night looking like she'd taken a slap. They don't live together anymore, so it might not have been him. Thanks, Mr. McCall. You've been a big help. One more thing. Would you have an address for Celine? 142 North Union Avenue. God knows I had to send her home in enough cabs to remember that. Tak, výborně, děkuji. Jednu otázku jsme teda pokazili. Vypadá to, že chlapa to opravdu vzalo. Pěkný, jak si tady volají i obsluhu. Vypadá to, že teda noviny tady nejsou. Let's get out of here. A ne, ještě ne, počkej, ten telefon musíme najít někde. Tam to je telefon. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, 1247. How could I help, Detective? I need a registered owner on a license plate, 2boy8899. Yes, Detective. I'll need to contact the DMV. Shall I relay the details via KGPL? Please. Thanks for your help. Vypadá to, že hlášení teda dostaneme, jakmile najdou adresu majitele vozidla, tak dostaneme snad vysílačkou. Kolega už je teda v autě. A naše další místo, kam pojedeme, tak bude dům paní Henryové. Jdeme teda k ní domů, jenom možnost zatím nemáme. A necháme zase našeho kolegu, aby řídil. You find the booze helps you get through a working day? Sharpens my investigatory instincts, Phelps. A smart lawyer might use that to throw out anything you collect today. Smart man might know it's unwise to stand between the patient and his medicine. As long as you're not falling over, Rusty, I'll let it slide. That's mighty kind of you, Phelps. You know, you picked the wrong job if a healthy thirst offends you, Cole. We owe it to this city to do the best we can in this position. As homicide detectives, that responsibility is all the more serious. Always the politician. It's not political, it's practical. Maybe the men combing Hollywood Boulevard after the Elizabeth Short murder were more interested in sniffing out booze than the clues that would have led to her killer. Yeah, well, if only you'd been there, choir boy. Betty Short'd be alive, the Japs would have spared Pearl Harbor, our ancestors wouldn't have tasted the forbidden fruit. Minor syntactical error, Detective Galloway. I never claimed to be able to prevent crimes. I only suggested a proficiency in solving them. Guess that's the drink slowing you down. Oh my God, brother, oh brother. It's worse than I could ever have imagined. Takže už máme další problémy s kolegou s tím, že pije. Nádherná práce. I'll try the back door. Wait here a second. Side window's been jimmied. Looks like somebody's creeped the joint. Tak, ukaž, co tu máme. Nikdo tady není naštěstí, vypadá to, že se sem někdo vloupal. A pokusíme se tu najít. Noviny máme tady. Tak jo, jdeme se podívat na nějaký příběh s naším psychologem. You said I had to go back, Doctor. The fires are cathartic. They allow you to confront your past. You said the house would be empty. Are you taking the medication I have prescribed? You said the house would be empty. I heard them screaming. Circumstances were unfortunate. My colleagues had made all the necessary arrangements. You said the house would be empty. You're killing me. The deaths were unfortunate, but you have dealt with death before. You said the house would be empty!
How can I find peace? Moje pánové, tak to vypadá opravdu, že náš psycholog, nebo psychiatr, nebo co to je spíš psychopat. Hodně psychoslov tady máme. OK, tak jo, jdem se podívat, co tady najdem. Snad něco. Máme tady nějaký klíč teda. A co je to zač? A ten nám je k ničemu, dobrá tedy. Máme tady opravdu spousta bordelu, spousta chlastu, jako by tady byla nějaká pořádná party. A máme tu něco? Jsou ty noviny, to nechcem. Tady ve vedlejší místnosti teda. Pěkná bedna, podívej na to. Hele, něco v ní bude. Letecký brýle. Tak víme, že byla letkyně, že jo? Ale to nám nepomůže a do bedny se... tak tady s tím tak nic neuděláme. Tady ty bedny... Můžeme něco... Ne. To je pravděpodobně, jak se stěhoval ten manžel, že spolu teda nežijou, jak nám říkali. Jak možná ještě bedny z toho stěhování tady. Nějaký zabalený věci, co si nevyzvednul. Bordel. Jdeme se podívat, kde je to okno rozbitý. Tam bychom určitě mohli něco získat. A tady... Burglar used the pry bar. Why did you kick the door in? You think I'm gonna climb through a broken window in a $30 suit? You got another thing coming, Buster. Za 30 babek, tak to je jasný. To si přece to nepotrháš. Jo, koš plnej bordel všude, tyjo. Máme tu lahvinku, to je taková známá lahvinka. Tu jsme viděli minule, Los Diablos, ale nevypadá to, že bych tady s tím něco víc mohl dělat. Tady nevypadá to, že by mě nechal jasně na něco přijít. OK. Když vystřízlivíš, najdeš mě v apartmentu 2, 1050 Huntley Drive. Telefon, blabla, Jacob. Jacob je ten její manžel, pokud se nepletu. Takže máme adresu. Výborně, máme jeho adresu teďko, kam se teda odstěhoval. Ale už má zase flašku v ruce. Kamaráde. Okay. Podíváme se, jestli tady ještě něco nemáme. Promluvte se sousedy, jdeme. Uvidíme, jestli tady možná nenajdeme to páčidlo někde. Tady u toho nic není. Ne, kdo to rozbil, tak to páčidlo si pravděpodobně vzal sebou. Což... Sousedka akorát přijíždí domů, díky, že se zatroubila, nevím proč. Ale kamaráde, pojď, přeskoč to. A jdeme s ní pokecat. LAPD. Are you acquainted with Celine Henry, Miss? Horgan. Jennifer Horgan. I've known Celine for more than 10 years. Our children grew up together. What's going on, officer? Did you see Mrs. Henry go out last night? Well, I'm no busybody, you understand, but Celine had been drinking. And she and poor, long-suffering Jacob had a terrible row. I think Jacob may have given her a black eye. He stormed out and she went back inside. Did he come back? No. Celine was listening to music and shouting until she left around 10 p.m. She was very drunk to have been driving. But she is not the sort of person you can stop from doing something when her dander is up. What is this about, officer? Is Celine all right? I'm afraid Mrs. Henry has been murdered, ma'am. Murdered? Oh my God. I'm afraid I need to go and sit down. Jo, holka, tohle byl pěkný šok. Já myslím, že jako první, co bychom měli udělat důležitou věc, tak je sednout do auta, aby jsme se ho odemknuli. Ono to nejde, taková škoda. OK, tak tohle z toho auto si neodemknem. No nevadí, máme teda důkaz o tom, že se pohádala s manželem, takže to se nám bude hodit určitě, až pojedeme za ním. A jdeme se podívat ještě k sousedům vedle, jestli taky něco neví. A vypadá to, že tady není nikdo doma. Že by nám třeba taky zrovna přijeli domů. Já myslím, že tohle nám stačí zatím teda, že se jakoby pohádali. Tenhle se troubí určitě už můj kolega nedočkavej. A myslím, že jsme ready, aby jsme odjeli. That's the guy from the papers. Let's see what Jacob has to say for himself. I don't think Jacob is our man, but we should see what he has to say.
Takže necháme zase řídit našeho kolegu a pojedeme na 1050 Huntley Drive. Jacob Henry had a violent argument with his wife last night. He's looking more and more likely. Yeah, my money, the broad keeps the house looking like that, so you probably deserve it. The skipper says bring him in. Keep the hacks off our backs for a while. Fine by me. So it ain't the werewolf killer after all. Good to see you've come to your senses, Cole. I always said work the evidence. I only stipulated a connection to the BD killer as an avenue of investigation we should leave open. And as far as I'm concerned, it still is. Okay, Phelps, we go in hard. You follow my lead. Tak tohle to koukám bude opravdu tvrdě, protože máme oba dva venku zbraň. You Jacob Henry? Yeah. Who's asking? LAPD. You're under arrest for the murder of your wife, Celine Henry. Murder? Celine? Save the dramatics Oh my for RKO, God. pal. You got a bigger problem. What the hell are you talking about? You come in here, you tell me that Celine is... Take a seat, Mr. Henry. she's- We're gonna have a look around, then we'll talk. Jesus, I'm sorry. Takže první věc, co chci najít, je samozřejmě to páčidlo. Doufám, že se nám to podaří. A máme tu spousta bordelu. Pokud se náznakem budu myslet, že byste mohl utéct, kamaráde. Ukaž, co mu řekne. Nic, OK. Já myslím, že on mu zbytek dojde. A máme tu telefon, který když tak potom využijem. Poznámkový... Oh. Klasický trik tady, dobrý. Ukaž, co tady máme. I need you to do... Oh. Děkuji za nabídku. Potřebuji, aby si něco udělal ohledně mé ženy. Snad si neobjednal... Snad si neobjednal vraždu tady. Ne, tam, OK, nic víc tam není, dobře. Tady máme baseballku, tam to asi nic nebude. Jasně, tohle to nesouvisí. My potřebujeme to páčidlo potřebujeme najít. Než půjdeme do nějakých dveří, půjdeme tady dozadu. Máme tu teda skříň, dveře na zahradu. A možná víte co, nepůjdeme se podívat na zahradu? Jestli tam má zase nějakou garáž nebo boudu, kde by třeba mít nářadí, včetně toho páčidla. Prostě chci najít páčidlo. A máme tady ložnici, jasně. Boty, prosím, ať nejsou číslo 8, ať je 11. OK, takže víme, že on teda vrah nebyl, ale možná ty někoho objednal. Moc pěkný. Máme tady ještě něco? Nemáme. Tady taky nemáme. Takže možná to páčidlo ani nebude u něj, ale u toho, kdo jí měl zabít třeba, co já vím. To, že sousedka říkala, že viděla Celine, jak odjela, neznamená, že Celine byla sama, že jo? Třeba jenom neviděla toho, kdo jel s ní. A já myslím, že tady v tom baráku máme asi všechno. Tak se teda podíváme na stopy, které by se tady určitě mohly použít. Jak tady ty dva manželský problémy, včerejší hádka a poznámka s výhliškou smrti se nám bude hodit teďko při výslechu. Tak jo, já myslím, že jo, jsme ready, jdeme si promluvit. So who could have killed Celine? Where did she go last night, Jacob? A bar, I suppose. Look, I don't know. Jako ne, že neví, on má tušení, takže dáme pochyby. We get the impression that Celine liked to live the glamorous life. How did she end up with a hump like you, Jacob? Celine was one of the first woman pilots. She hung out with movie stars and royalty. But when she came back here broke and struggling, she married a mechanic. Put a roof over her head, food on the table. Not glamorous, but the best I could do. I'm not ashamed about that. OK. Takže tohle se nám nepovedlo, ale jasně, nemá se za co stydět. A poslední kontakt s obětí. When did you last see your wife, Mr. Henry? Last night. I went to see her. We talked. Things got a little out of hand. I left.
Jako to je asi pravda, ale dal bych znova jako pochyby. A nebo vyloženě lež a že by jsme věděli, že si jen tak neodešel, že si pravděpodobně tady... Víte co, zkusíme lež a dáme manželský problémy. That's a lie and you know it. You tailed her, watched her come out of a bar, and then beat her to death. Admit it, Henry. Why would I do that, detective? Tady tak na tohle nemáme žádný důkaz, takže tohle byla chybička, ale určitě teda řekneme, že nám asi ještě něco zatlouká, takže dáme pochyby. And how are we meant to believe that, Jacob? It isn't looking good for you. Tak to... That nosy bitch from next door, Janie Horgan. She'll tell you I left. And what time. Tak tohle, co se nepovedlo, já jsem potřeboval z něj jakoby, jo, dobrý, dal jsem jí móňo. A jakože to víme od sousedky. Tak tohle to, OK, motiv vraždy zkusíme. Ale to asi nebude mít žádnej. Why did you kill her, Jacob? Things will go better if you come clean about it. That's a lousy thing to say. I never gave up on my wife. A teďko teda bych asi zkusil tu lež a zkusil bych tu poznámku v tom bloku. I don't believe you, Jacob. I think you didn't have the guts to do it yourself, so you had someone else do it. You want to back that up with something, Big Mouth? Huh? To si píš, dáme tady poznámku s výhruškou smrti. The note by the phone suggests you meant her harm. You want the truth? Truth is, I was sick to death of her. I was trying to have her committed. Tak aspoň jednu otázku máme dobře a zeptáme se ho na alibi. So you can prove that you came back here after you left your wife's place. I came back here, I was here all night. Start work at 6:30. Not the going out type. Tady bych mu asi věřil. Did a neighbor see you? Did you talk to anyone? You need an alibi, Jacob. I don't have one. I was here. I listened to Amos and Andy on the radio, and then I went to bed. We're still gonna need you to come downtown, Mr. Henry. We can get this all down on paper, Jacob. How you got fed up with your wife and how you figured killing her would bury all your troubles. Kill my own wife? She was a lush and a tramp, and you just couldn't stand it anymore. Shut your goddamn mouth. So now you're gonna tell me you loved her? Ah, the DA goes all gooey over remorse, Jacob. You're awful. jako to se musí říct, že si to zasloužil, kolega. Tak a počkej, no tak, dělej něco. No tak to přece musíme vyhrát. Kamaráde. Jo, ale dělej. Dej mu poslední. Call it in and get a squad car dispatched. And check for messages. I'll keep old Slugger here company. Jako hej, kolega si to zasloužil, to ne, že ne. Takže dobrý, máme si zavolat pro zprávy, což určitě uděláme. Doufáme, že dostaneme teda adresu majitele vozidla, co nám řekl v baru. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need a patrol unit to transport a suspect back to Central. Certainly, Detective. You have a message from the coroner. Do you wish to be put through? Yes, ma'am. Carruthers. It's Phelps. I've completed the autopsy. Several wounds to the head from a blunt metal instrument. Closest match would be a socket wrench handle. So the cause of death was the blunt... No, the blows to the head surprisingly were not fatal. Death was from hemorrhage and shock from the fractured ribs and multiple injuries caused by the stomping. Anything else? He's some kind of sex fiend. The tissues of the anus were bruised about 1/8 of an inch, but no trace of semen in the anus, vagina, or stomach. Thanks, Doc. Operator, give me R&I. Any word on an owner for that vehicle? License was 2boy8899. Yes, Detective. The plate belongs to a brown 1936 Pontiac.
Registered owner is one Alonzo Mendez of 402 South Fremont Street, apartment 16. Thanks. Any other messages? One, Detective. From Captain Donnelly. He wants any and all suspects returned to Central. Interviews to be set up immediately. Got it. We're coming in. Máme jít na centrálu, ale nepojedeme na centrálu. Já opravdu napřed bych si chtěl podívat do Mendezova bytu, takže to nastavíme jako lokaci. Podíváme se na mapu a máme tady pouliční zločin rádoby zloděj, což jako my máme jít na centrálu. A já už teďko vím, že nechci jít na centrálu. Chtěl bych se napřed ještě podívat do toho Mendezova bytu, takže možná ho tentokrát skipneme. A uvidíme, třeba dostaneme šanci později na tyhle pouliční zločiny a snad o ně nepřijdeme, když ho teďko skipneme. Uvidíme. Please, you've got to call for help. He doesn't look real good. Quick, what happened? Some punk held up my stand. This guy tried to help and got a bullet for his trouble. He got hit and hightailed it through the parking lot. Get going! Změna plánu. Nechal jsem označenou tuhle misi. Rádoby zloděj a vzdalo mě to sem, takže ho koukáme, takže ho pěkně vyřešíme. Koukej střílet, kamaráde. Prosím, jak ho trefí. Phelps, you gotta get me closer. Prosím, jak nezabije toho nevinného člověka. Když se při... Kamaráde, ty neznáš Phelpse. Já bej tebou, tak se řídím jeho radou. Cože? Tohle to se nestalo. Když jsem vám říkal, že se to nestalo, tohle se taky stalo. Dostali jsme ho. Tak jo, běžíme, kamarády, běžíme za tím druhým. Utek nám na střechu. Zneškodněte podezřelé na střeše, to si piš. Tady ani se nebudem krýt. Tady máš. Nádhera. Car 11K calling KGPL. Shots fired. Suspect is down. We're code 4, but I need an ambulance on Grand between 4th and 5th Streets. 11K, roger on your ambulance. All units be advised the suspect is down on Grand between 4th and 5th Street. Tohle se byla hračka. Na poprví sám bez pomoci. Tak jo, jedeme na naše místo. Jedeme k Mendezovi do bytu. Alonzo Mendez. Sound like a man who moonlights as the werewolf? Don't sound like a man I'd let my daughter in right here. You've got a daughter. Spend enough time drinking, Cole, you'll find yourself with any number of things you know wrong while you're sober. So that's why you never sober up. Exactly. Ten náš kolega, to je pěkný týpek. Takže jo, klasika, jdeme se podívat tady, a kde máme Mendez. Byt číslo 16, výborně. Takže pravděpodobně vrchní patro bez výtahu, tak se aspoň projdem. Ale nevypadá to vůbec špatně, pěkný světlo tady mají takhle. Ale máme druhý vchod teda. Bod, jasně, číslo 4, 16. Ty interiéry takhle, vypadá to pěkně tahle hra. Opravdu jako ve filmu. Tak, poslední patro. A byt číslo 16 přímo před náma. Mohl bych běhat s Phelpsem, ale zase nechci. Kdo běhá v bytech? Prostě vykopni. Dobrý, díky za radu. A nemám zbraň teda u sebe. A podíváme se, tady výborně není. Napřed prohlídneme všechny místnosti, aby jsme si byli jistí, že tady opravdu není Mendez. A dámy a pánové, to byl Mendez. Máme tady rtěnku. Máme... Tady otoč to nějak. Consistent with Celine's injuries, and the blood can be typed.
Tak jo, můžeme udělat rozbor krve, teda abychom zjistili, že to je opravdu ten... Dámy a pánové, myslím, že jsme našli spousta důkazů, který tak nějak usvědčí Mendeze. Pokud to nikdo na něj se nesnaží hodit zase teda. Těžko říct. Why keep it? Why not throw it away? Think these clowns are geniuses? Thank your stars you caught a break and Captain Donald will begin to like you. Hey, what gives? LAPD, you're under arrest. Do not lose Tak tohle to nebylo chytrý, kamaráde, že jsme hned utíkal. Můžeme... OK. Mendez, stop right there. Zkusíme zbraň vytáhnout. Já nemůžu vytáhnout zbraň? Sakryš, tak jo, tak běžíme. You don't need to do this, Alonzo. To si děláš srandu, on mi ujede tam v tom autě, ne. Já potřebuju... OK, potřebuju... dobrý, kolega. Díky, kamaráde. Tak jedem. Střílej po něm, střílej, kamarád, on nechce střílet. Ty malé jsme sundali, fuj. Jak, dělej. I got an idea. Get him next to my window, Cole. Keep me alongside his vehicle and I'll stop the son of a bitch. Tak jo, zkusíme to, jak říkáš. Clean this asshole off the road. Dělej, dostaň se přímo vedle. Tak tady z toho už se asi nedostane. Ale bohužel ani my z něj nedostaneme žádný informace. On to přežil? Tak super. Tak jo, tohle by mě opravdu zajímalo. Tímhle jste se i Phelps měl poznámku. Proč to nevyhodil? To je nějaký divný, proč by to měl u sebe. Což je to nějaký divný. You did a grand job, lads. Phelps, that's quite a way to acquit yourself in your first outing as a homicide investigator. It seems the city has a new and vengeful guardian. Considering the evidence against your suspect and the thoroughness with which a report was compiled, I foresee a safe passage through the courts, and the DA agrees with me. Brutality on a scale such as this deserves retribution. The people and the press of this city demand it. No drink pro Phelpse. Jak se těšil chudák a pak jako přešel smích. Ach jo. Dobře, vypadá to teda, že jsme to opravdu dali. Máme teda ale jenom 3 hvězdy, to je opravdu špatný. 3 ze 7 otázek špatně, jenom tak málo otázek tady bylo. Možná protože jsme nejeli na tu centrálu, tam bychom dostali těch otázek víc určitě. Podezřelý je ve vězení, přestože jste nechali Jacoba, aby se potil v centrálním vězení. No jo, to jsem nechtěl. Možná jsme měli napřed jet na centrálu, udělat tam výslech s Jacobem, aby jsme zjistili, že je nevinnej a pak teprve jet k Mendezovi. Něco takovýhleho, to už se nedozvíme. Dejte když tak vědět vy, jak jste tady ten případ vyřešili. Tak jako tak, tenhle ten případ máme za sebou, doufám, že se vám tato epizoda líbila, pokud jen nezapomeňte tomu určitě dát palec nahoru, samozřejmě pokud chcete vidět ještě víc a neodebíráte, koukejte to změnit, jestli tohle byla vaše první epizoda, tak tady na konci teďko bude odkaz na celý playlist z téhle hry, máme celý, pokusím se o celý průchod hrou, jestli se nám to povede, to uvidíme, no každopádně, než tohle ukončím, chtěl bych poděkovat všem členům za jejich podporu, speciálně vypečeným kachňákům, Honzovi Krugersovi, Lakosákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stamis a Honzovi Sokolovi. No a pokud i vy se bavíte na tomto kanále a taky byste ji chtěli podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se, tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a u dalšího případu. Čau!